Recording. To nejde plynule. A? Ne, nejde. Tak jeď. Tam si blinkla. Prý na blinker, jeď. A, jo, jo, to jsou ty tvý blinkery, kámo. Opatrně. No tak, první jízda, no. Ježišmarja, doufám, že se mi nevyklopíš. Kámo, jedem o dost rychlejiš než vždycky. Co? Že jedem o dost rychlejiš než vždycky. A to jedeš na dvojku. A my tady fičíme teď 30 a to mi ujíždíš. Pomalejš? Než si zvykneš, aspoň chvilku, prosím tě. No ty teda letíš jako, kámo. Kam čumíš? Já jsem tady. No dej si, ale jenom po rovinkách zatím, jo? Ne, že poletíš do zatáčky na plný plyn, kámo. Naštěstí máš jenom na čtvrt povolený. No, tak běž. A to, že to teď jede tak pomalu? No to se pomalejš rozjíždí, ale pojede to rychlejš. To je trojka, kdyby se rozjel na dvojku a pak tam šupl trojku za jízdy, tak by to nepoznal, víš? Ale tohle je kvál do velké rychlosti. No letí to 40 a to má čtvrt plynu povolenýho. Mě si nehlídej. Hlídej si cestu. Kámo, letíš jak zvíře, 45. Vždycky jsem se vytvořil jak pětivej. No, až to odevřeme, tak to pojede ještě víc. No čum na sebeč, dopředu. Ne, jo, dopředu. A teď to má grády konečně. Tak se musí jezdit tak pomalu, jak vždycky jsem chtěl. No, ale teď už s náma nebude moc jezdit malé Jaro. Protože mu vždycky hned ujedem. Tam jsou na tom pláně. No, tam opatrně, jo. Jsou nějací elektrikáři, jak tam zastav radši a já pojedu první, jo? Kudy můžem projet, se zeptám, počkej. Pojed za mnou, pojedem kukuřici. Tady tahají nový dráty, víš? Přesně jak já jedu, pojď.
A já můžeš švičet přede mnou. To je, co se děje? Nebo už bolí celé dítky. Tak už víš, jaký to je, kámo. Nečelo to je něco na záda. Aby jsme dojeli dom, když tě bude balet palec. Nemůžeš druhou rukou. Počkej. Víš, jak si to chytni, si to... Zastav, počkej. Už ti nesvítí jedno světlo. To brzo. Takhle si ho zkus, počkej, dej si ruku. A takhle. Jo? Ne tak dolů. Ne takhle, teď si to zase dal jinak. Pust to. Takhle. Dobrý? Tak, takhle. No, a teď tohle, takhle zatlač, víš? To když držíš dolů, tak to bolí. Musíš to držet tak víc tam a to tlačíš jinak prostě. Musíš si to vyzkoušet. Všelijak dá ten palec. A ty ho máš ještě malej, samozřejmě. A zase je to výhoda oproti má plynu, že když budeš padat, tak to prostě pustíš a nezatáhneš plnej, jak na té malé. Bolí? Jo. Tak bude muset asi menší etapy. Tak to jenom tak objedem, až k rybníku nepojedem. Jdeme o to zvládnu. Jo. To vydozím. Teď už nemůžeš teď, prosím tě. Já si vždycky vlastně pomáhám touto. To nemůžeš, to pak nebudeš řídit. Budeš muset sedávat v garáži a trénovat palec. Ale to je tím, že ho máš danej tak dolů, víš? Kdyby si to tam zašprájc, tak jak jsem ti ukazoval, tak to nedržíš tím koncem palce, ale celým tím palcem. A je to jednodušší. Pak o dost. Zastav si a zkus si ho předělat. Nemusíš na kraj, tady nikdo nejezdí. Aby si mě ty nebolal. Dívej, jak ho mám, vidíš? Ne takhle dolů, ale takhle. A tady si ho tak jako zašprajcuju a nemusím ho vůbec držet. A celou plochou toho palce to dělám, nejenom špičkou. Aha, tyšej, to je lepší. Jo, no vidíš. Teď máš ješno. Dobře, je fakt fofr. Oh, ty záda moje. Jedem tam? Jo. A jedeš první? Tak jeď. Ty letíš strašně, kámo, opatrnějš trošku. Nejseš vůbec zvyklý na to, kámo, pomalejš. Tak bych neletěl ani já, jak letíš ty čuně. Ty normálně letíš, jak kdybys to ukrát. Musíš ze začátku opatrně, ať vůbec víš, co ti to udělá, když to někde poskočí. Nesmíš hned na plný kotel. Tady jsi možná mohl dát dvojku jenom.